Takže Irene Wüstová, nová vedoucí závodnice ve čtyřboji, Martina Sáblíková průběžně druhá, ale zatím se stále nejrychlejším časem na 3000 metrů 3 minuty 55 vteřin a 54 setin. Teď už je před námi předposlední jízda. Vy se díváte na Eriko Ishinovou, mistryni Asie na 1500 metrů a vítězku asijské kvalifikace ve čtyřboji. No a proti ní Cindy Klassenová, závodnice, která si už 10 let udržuje špičkovou výkonnost, je to nejstarší rychlobruslařka celého mistrovství světa v 31 letech a vůbec vlastně je to jediná závodnice přes 30 let, což trošku napovídá tomu, že po loňských olympijských hrách trochu došlo k té lehké generační výměně. Několik těch veteránek skončilo, Friesingerová, Ančicová, Hughesová, Kristina Grousová údajně má nějaké zdravotní problémy, takže ta sice stále bruslí, ale tady nestartuje. Cindy Klassenová ale stále je na ledě a stále je adeptkou těch nejlepších časů a adeptkou na některou z medailí. Je to světová rekordmanka na téhle trati, ovšem ten čas 3 minuty 53 vteřin a 34 setin, to už je 5 let starý a takovou výkonnost si myslím v současné době zase Klassenová nemá, aby mohla tenhle ten svůj nejlepší čas atakovat. V letošním roce nejlépe pouze 4.06 na přípravných závodech tady v Calgary v říjnu. To Eriko Ishinová. Letos 4.07 a nejlépe v kariéře 4 minuty a 3 vteřiny. Takže mírnou favoritkou tohoto závodu by měla papírově být Japonka, ale zatím Cindy Klassenová potvrzuje, že tady to prostředí v Calgary svědčí, je to tady vlastně doma. Určitě každý by se chtěl doma před domácím publikem předvést, že on je ten nejlepší a podle toho si myslím, že také jede. Na tom svém domácím ledě zatím Klassenová v této jízdě dominuje. Ten její poslední mezičas byl třetí nejlepší. Lepší než ona zatím pouze Sáblíková a Wüstová. 1800 metrů. Cindy Klassenová 2:22.81 zatím drží velmi dobře ta kola. 1:31. To je velmi slušné. Je fakt, že Eriko Ishinová si jede svoje tempo. Nenechává se Kanaďankou nějak vybláznit. Uvidíme, zda to Klassenová vydrží až do posledních metrů, to je 31.5. Tak stále velmi dobrý mezičas, kterým by se měla dostat pod 4minutovou hranici, pokud vydrží. Poslední kolo a půl pro Cindy Klassenovou. Dvojnásobnou zlatou medailistku z olympijských her. Teď už ale to předposlední kolo zajela o zhruba vteřinu a půl pomaleji než to předcházející, takže je vidět, že jí přece jenom docházejí síly a i z tohoto pohledu to je jednoznačné. Ta technice, že už ta elastičnost už tam není taková, jaká byla. Nohy stuhlí, už se s tím snaží bojovat z posledních sil. Mm. Už ani nedokáže udržet zatáčku přímo u lajny a vypadá to, že se sotva drží, ale chce to, prostě jde a zatím. Ty 4 minuty se nedostane. I když to hodně dlouho vypadalo pro Cindy Klassenovou dobře, tak nakonec 4:02.55, poslední kolo přes 35 vteřin. Cindy Klassenová
tedy zajela čas na úrovni těch holandských závodnic Lenstraové, Falkenburgové a také Japonky Hozumiové. Je to její nejlepší čas v téhle sezóně. Eriko Ishinová 4.